den, já vás vítám v pořadu Moda bez mula. Jak vidíte za mnou, stále je tady kolekce Lauren Vidal v nádherných odstínech. Šedá, béžová, modrá a samozřejmě černá. Už jsme v podzimní kolekci. Já vám děkuji za vaše reakce na to, že vlastně necháváme na e-shopu 14 dní tu kolekci. Chtěli jste to, ozvali jste se, že to nestíháte úplně takhle, že si chcete díl vybrat. Vyslyšeli jsme, takže děkujeme za to, že nám píšete maily, je to od vás velice hezké. A tento díl se budeme bavit o krajkách. Lauren Vidal, jak jsem říkala, je francouzská značka, no a Francouzi jsou krajkáři. Takže co jiného od nich představovat, než právě krajky. Krajky jsou u nich jemné, velice dobře zpracované, opravdu vydrží. Jenom prosím jednu informaci, možná to o tom ani nevíte, ale v krajce je elastan a nepoužívejte na ní aviváž, protože jakmile namočíte něco s elastanem do aviváže, tak vám začnou ty elastická vlákna vlastně povolovat a nakonec se rozpraskají. Takže prosím, toto nedělejte, to je jenom taková vsuvka hned na úvod. Co si z těch krajek v podstatě budeme představovat, tak to vám ukážu už teď hned ve videu. Různé možnosti nošení, my si jich ukážeme ještě trošičku více, ale v podstatě máme tady šaty, které já mám teď v tuto chvíli na sobě. My jsme zvolili kombinaci právě s touto šedou, aby ta krajka vynikla. U těchto šatů máte několik variant, můžete je nosit na něco nebo pod něco. Vy vidíte teď variaci právě na něco. Pokud jste přesýpací hodina, je dobré používat opasek nebo chcete zdůraznit pas, oblast pasu, tak je dobré v podstatě si nechat total look pod tou krajkou jednobarevný. Ať už to bude černá, béžová nebo takto šedá, je to o vás. A pak přepásáte v podstatě páskem. Pokud nechcete zdůrazňovat pás, tak nechte tu linku plynout bez nějakých přesahů a naopak zde dávejte třeba prodloužené šperky. To vás opticky zase vytáhne do výšky. Tyto krajkové šaty, jak vidíte, mají hluboký výstřih. Je to záměr právě na to, abyste si tady mohli buď vrstvit, třeba šperky, bižuterii a tak dále, nebo to nechali čisté, a nebo to podvlékali třeba košilema. Výborně pod tyto šaty vypadá klasická bílá košile a nebo košilové šaty. To je teď aktuálně hodně, hodně zajímavá kombinace. Šaty mají velice trendy takový jakoby motýlí rukávek, takový trošičku do pufíčku, právě proto, aby ženy, které třeba mají i plnější boky, tak se zdůraznily jejich ramena, takže pracuje se tam nádherně i s proporcema. Šaty nejsou nikterak dlouhé, takže zase vhodné i ke kotničkovým botám, k teniskám nebo třeba kozačkám, až už bude ta teplota třeba níž a budete potřebovat jiné obutí. Mimo tyto šaty tady máme ještě dva topíky, nádherný odstín šampaň, obzvlášť na ženách, které tu černou úplně nemají v oblibě, tak například blondýnky v té šampaň vypadají velice, velice sofistikovaně a luxusně. Šampaň můžete kombinovat s naším ruláčkem
A buď si takhle navléknete na roláček, takže vlastně bude to vrstva nahoře, anebo pro hravost a jenom takový detail vlastně pod tím pádem získáte tu borduru, která je na té krajce to nejkrásnější a ten fokus veškerý těch kolem jdoucích bude právě na, ten, na tu spodní partii. Takže tón do tónu je velice, velice hezká záležitost, velmi doporučuju. No a potom černá klasika, černá plná dramatičnosti, takže tam už si opravdu můžete vyhrát. Velice hezky to bude vypadat s kůží, která nám samozřejmě přijde, kožené kalhoty, kožené sukně, bílá košile, velmi dobré variace, ale nyní se podíváme na to, jak to kombinovat právě s úplety. Ukázali jsme si, že na úzké roláky můžeme dávat tyto krajky nahoru. Co ale dělat, když máme tyhle ty oversize svetry? To je právě záležitost, kdy to budeme dávat pouze dolů, ale bude to vypadat velice hezky, když vlastně opět ta bordura bude takhle koukat z toho svetru dole. A další variace je dávat tyto krajky například dovnitř oversize košilí a vázat si v pase uzlík. Když jsme se bavili o krajkách, tak musím zmínit náš jakoby basic. Ono je to basic, ale v podstatě takový ten luxusní basic, kdy vidíte, že je ozvláštněný krajkou. Nádherný materiál, který skutečně vydrží dlouhá, dlouhá léta, opět nepoužívat a vyváž. A máme ho ve čtyřech barvách. Je to nádherný kousek, který má vlastně udělané V právě z té krajky. Velice hezky vypadá dosak tento kousek, nebo právě například na vrstvení pod ty košile a různé hraní si s siluetou. Takže vyštíhlená záležitost, krásně projmutá pro ženské tvary ve čtyřech odstínech. A možná se ptáte, co pod takovéto šaty právě dolů, že si říkáte silonky, ne, že jo, to je blbé, tak co tam teda jako dáme, džíny se budou rýsovat, jak s tím pracovat? Odpovědí je, a kdo k nám chodí a zná tu značku Lorem Vidal, tak určitě zná kalhoty, které se jmenují Sagami. My máme takhle už prostě, je to žargon, takže i naše zákaznice vědí, co jsou to Sagami. Nyní přijeli dokonce ve čtyřech barvách. Já vám je jen takhle z lehínka představím, protože jsou právě správný parťák pro ty všechny krajkové kousky. Právě proto, že jsou jednoduché, čisté, minimalistické, ale velice, velice pohodlné. A to od kalhot samozřejmě chceme všechny. Jsou velmi, velmi pohodlné, mají v pase gumu, zip, který je téměř neviditelný, zadní partii kapsy, které jsou zase ploché, některé nevyčnívají, takže když budete mít na sobě takhle tu krajku, tak to skoro nejde vidět, nebude to tam rušit. No a jsou velmi pružné ty kalhoty, takže skutečně, i když v nich budete sedět celý den, tak v nich bude komfortně. A co se týká siluety, tak jsou úzké, jako legíny, jako by byly vaše druhá kůže. Takže v podstatě právě pro toto vrstvení jsou velmi vhodné. Kalhoty jsou tmavě modrá, černá, tahle ta nádherná asfalto, šedá a potom camel do bronzova. Takže opravdu skutečně každý si může vybrat tu svoji barvu oblíbenou a začlenit si tento základní kousek do svého šatníku.
Tak, úplně na konci uvidíte malý sestřih toho, jak nosit krajku, abyste si to ještě vštípili, protože je mi jasné, že je to možná pro mnoho z vás něco jiného, něco, co běžně v šatnicích nemáte, takže si úplně naplno užijte tu jinakost té módy, tu hravost a pojďte do toho, protože získáte úplně jinou dimenzi v tom šatníku a najednou se vám otevře spousta možností a variabilita nošení. Děkuji vám, že jste sledovali pořad Moda bez mola. Děkuji vám, že jste s námi, že nás lajkujete, sdílíte, že prostě ta radost je vzájemná. Nás to baví, vás to baví a v tom je to kouzlo. Takže děkuji moc krát ze srdíčka. Já se na vás budu těšit opět ve čtvrtek v 18 hodin YouTube La Gabriela. A nyní vám přeji nádherný víkend, protože už je za rohem. Takže naschledanou.